Takže čau lidi, já jsem Woolman a vítejte u tohoto videa na channelu STM Company. Na tento channel jsem se dostal pomocí mého kamaráda Strakouše, který je zakladatel tohoto channelu. Také, pokud mě neznáte, což asi neznáte, tak mám svůj YouTube channel, kde mám teď momentálně 78 odběratelů. Bude samozřejmě v popisku videa a je to channel Woolman MC. Jinak k tomu Diablu, tady musím teďko survivnout tady ty příšery, mám to tady napsaný. Jinak mám to už rozehraný, mám level 10, mám tady nějaký skilly. Což znamená, že teďko to nehraju odznova, ale určitě kvůli vám si to dám jednou celý odznova. A také nějaký ten multiplayer. Samozřejmě Diablo 3 nebude jediná hra, kterou vám já můžu nabídnout. A budu ji natáčet, rozhodně ne. Budu natáčet her mnohem víc. Hry jako třeba Minecraft, nebo Slenderman, Amnesia. Taky budu dělat různý takový nějaký všemožný videa. Třeba tu Amnížu nebo Slendermana i s webkamerou. Což mi nedělá vůbec žádný problém, jak můžete, no nebo můžete, mohli jste vidět na mém kanálu. Když se tam kouknete, tak jsem natáčel Scary Maze Game, takže tak nějak různý takovýhle akce i neplánovaný. Videa bych pro vás mohl dělat tak nějak jednou za 2-3 dny. Ale určitě 3 videa za týden 100% mohu slíbit. Také ale záleží na tom, jak se vám to bude líbit. Protože jestli na tom budu mít samý hejty, žádný lajky, samý nekladné komentáře, nebo záporné spíš, jakože jsem noob, trpák, ať vypadnu, tak samozřejmě splním vaše požadavky. Pokud se vám to líbit nebude a musel bych ho pokračovat jenom na svém channelu. Ale za každou ránu, co já ho trefím, z něj vypadnou goldy, to je dobrý. Tak a teď ho stuntnem, výborně. A vezmu si ty věci. Tak, jinak teď mám za úkol najít Chancellor's altár někde tady v tom dungeonu. Teďko já mám vyplay zvuk, protože mám za pozadím písničku a stejně jsem to nějak nastavoval a pohraju si s tím nastavením samozřejmě. Jinak budu dělat i tutoriály, nejenom let's play videa. Což tutoriály, podle toho, jak se domluvím s klukama a účinkujícíma lidma na tomto channelu. Protože zatím jsem mluvil jenom se Strakoušem. A ten řekl, že tady v pohodě můžu jakoby účinkovat, aby byly nějaký videa. Takže já se s ním můžu domluvit, jestli to budou jenom let's play a recenze gameplay. A nebo jestli můžu udělat i nějaký ten tutoriál, třeba na nějaký program. Pokud byste to chtěli. Nebo třeba potřebovali. Nebo třeba i nějaké herní tutoriály. Typu redstone obvodů a tak dále. Což se týče teďko Minecraftu, ten redstone. Jinak Strako už rozjel hardcore tady na tom channelu, takže hardcore tady rozjíždět asi nebudu, protože už ho tady má rozjetý Strakouš. Což znamená, že asi budu točit normální single player nebo multiplayer let's play. Jinak mě dost baví mapy, CSM mapy, parkour mapy a tak dále. Takže určitě o zábavu bude postaráno, tady jsem vzal něco,
co nemůžu, to, tady to je taky trapný. Mám zase nějaká. To vyhodím. Tak, jenom abych si udělal místo. Takže, jak jsem řekl, na 3 videa týdně by měly být a dám se do toho až od pondělka příštího týdne. Jakože se tomu začnu věnovat. To asi omezím i nějaká videa na mém channelu, abych se mohl věnovat tomuto channelu. Ale doufám, že se vám teda bude moje tvorba líbit. No a to by tak nějak bylo k mému úvodu všechno. Jinak samozřejmě přišel jsem sem kvůli tomu, že jsem byl pozván, je mi opravdu je to podsta. Že mě sem pozvali, taky Strako už udělal úplně luxusní intro. CSM, teda, co tam bylo? Luxusní logo je tady na tomto channelu. Má opravdu luxusní logo. A takovýhle ty okolní věci kolem těch videí, které jsou docela důležitý podle mě. Jinak ty kluci si tady s tím dávají docela i práci, jsem koukal. Ty videa jsou luxusní a kvalitní. Jak jsem koukal třeba na Team Fortress s Martym KV a Strakou. Což byla taky bomba. A jinak moje videa budou tohoto typu, že za pozadím bude vždy nějaká hudba, aby se zaplnily ty prázdné chvíle, kdy třeba 10 vteřin nebo 5 vteřin nic neřeknu. Tak aby se to prostě zaplnilo aspoň tou hudbou. No. Většinou to bude Uprunching Nirvana, taky možná nějaký songy z Freesound nebo freeplaymusic.com, takhle. A tak no, takže teďko hraje nejspíš Uprunching Nirvana, protože jejich muzika je dobrá a ještě k tomu na ní nejsou práva, což je úplně super. Takže jinak moje videa budou samozřejmě roztáhlá, nechci mít žádný černý rohy tam. Došly náboje. Nedošly náboje. Asi mi na chvilku spadl internet. Což nechápu příčinu, nevím, je to nějaký divný. Samozřejmě, že se to hnedka vyřešilo, byl to jenom krátký výpadek. No, takže moje videa budou normálně 720p v HDčku, v HD kvalitě a 19:9 rozlišení. Takže tam nebudou ty černý rohy žádný. A takže teďko myslím si, že už jsem opravdu řekl všechno. Akorát jsem nevyjmenoval všechny ty hry, jinak těch her mám spoustu, takže není problém se třeba se Strakoušem zapařit League of Legends. Nebo něco podobného, když tak. Takže teďkonc už jsem vám řekl opravdu snad všechno. Všechno to podstatné. Takže já se s vámi loučím a doufám, že mě přijmete v dobrém. Takže čau.